dlouhodobě natačíme automobilem, ale jsme. Máme tam ještě na jednu hvězdu, GoPro, takže tam půjde. Páně, to má dobré kdrpy, umí NGT, Lukáš. Počkej, počkej! Jdeme to bavit, že? Dobře. Jsem rád, že ty to bavit bourat. Já tu chci být druhý věc. Vidím, jedeš rovně. Jaká byla jízda? Jsme v Pustovci, ale jsme tady už. Jsme dojeli do Pustovce. Proto jsi dělá opoberal, jo? Teď jsme právě dojeli, přijeli. Super, jako je tady fajně. Super, je tady pěkně, že? Počasí trochu nepřijde, vrholí. Až na to počasí, je to super. Já. Cesta byla sízná, dobře. Když jsme nehabarovali. Tak. Bez aut nebylo na cestě.